Pavle. Nazdar, ahoj. Ahoj, já tě vítám. Dobrý večer, milí diváci, my všechny vás vítáme, kteří nás teď sledují. Tady u třetího vydání Kupé v lese, zde z Jatek. Ahoj. Ahoj, vezmi místo. Vy, milí posluchači, protože už nás pravděpodobně naživo sledujete po třetí, tak víte, že se zde setkáváme takto ve dvou a vždycky si k sobě pozveme nějakého hosta, kterým není nikdo jiný než herečka, zpěvačka, textařka, ale taky samozřejmě kreativní duše, no zkrátka kumštířka, ale také vynikající recitátorka Bára Poláková. Báro, pojď sem k nám, prosím. My tě tleskáme, díky, že jsi dorazila. Ahoj, ahoj, ahoj. Je, pozor, opatrně. Čau, čau. Ahoj. Je, to je krásný, opravdu. Já bych chtěla strašně pochválit tu kameru, protože je teda úžasná. Je skvělá, posaď se k nám. Řekla, že chci říct. A recitátorka proč? Protože minimálně na Damu, kam jsi se hlásila z Kolína, a sice z divadla I když, což mohu prozradit, a je to informace, kterou pokud sledujete stránky Báry Polákové, tak jste nezjistili, začínala hrát v kolínském divadle I když. A když jsi se hlásila na školu, tak si určitě měla připravenou nějakou pěknou básničku, protože to byla součást přijímacích zkoušek. Jo. A mě zajímá, jestli si na ní ještě pamatuješ, jestli nám ji můžeš zarecitovat. Tyjo, já si ji nepamatuju. Aspoň titul, aspoň bylo, co to bylo. Jeden z Shakespeareův sonet, počkej, tyjo, já si to nepamatuju. A pak to byl monolog Kateřiny, takový ten strašně. Taky asi jsme měli člověče, asi jsme museli mít toho Shakespearea nějak. No, je to zajímavá věc. Takhle to takový obvyklý výběr, ten Shakespeare. Ale ty, když jsi se hlásil na brněnskou Janáčkovou akademii muzických umění na divadelní fakultu, co ty jsi s tenkrát vybral? Já jsem k tomu přistoupil tak jako kreativně, protože taky jsme měli stejně jako na Damu, tam bylo o zadání monolog a básnička. A já jsem tedy vzal monolog a ten jsem víceméně přednesl jako básničku. Aha. A naopak tu básničku jsem vlastně oddeklamoval jako monolog. Už vím, jak to začínalo. No? Bylo to, někdo se honosí svým jménem po předcích. Někdo svým... Něčím? Či tím, co dokázal. Někdo zas... I když v nich budí smích, někdo má ty manoučky. Mě to úplně leze. No, Báro, připadá mi skoro jako kluse, zázrak, že jsi se vlastně dostala tenkrát. Jsou různé povahy a různé záliby a každý nachází potěchu jen v té své. Mně se však žádná z těch libůstek nelíbí, což nemám všechny ty radosti v jediné. Tvá láska je pro mne víc nežli cokoliv. A ty to nějak vyjmenoval. Báro, nám to asi bude stačit. Ne, počkej, mě to úplně chytlo. Rod, jméno, bohatství, nákladně šitý šat, statečnost, dovednost, koně, psy, sokoly, když tě mám, mohu se chloubě všech lidí smát. To je neuvěřitelné. Já, Pavle, jsem tam tehdy právě deklamoval vlastně Kapičku rtuti od Františka Bratislava. Já bych chtěla ještě dokončit. Aha, pardon. Tak bída je jenom v tom, že mi to můžeš vzít a bídu bez konce na mě tím uvalit. To už je konec. Tak, a já jsem to neříkala opravdu těch celých... 26 let. Tak Bára šla hodně brzo na Damu. Pravděpodobně v 16, ale to nevadí, pro značný talent se tam dostala. Karle, ty se na Damu poprvé nedostal. Mohla za to Kapička rtuti? Tak to zase jsem dalek toho, abych Františka Branislava, tohle krásného autora, který zejména zasvětil svoji tvorbu dětem, aby ho obvinoval z toho, že mě na tu Damu nevzali. Ale nakonec mě vzali, takže pak bylo všechno zapomenuto. A také po druhé jsem říkal Kapičku rtuti, ale právě už jsem to tam prohodil a možná to zaujalo komisi. Báro, my jsme zmínili, že ty jsi se na tu Pražskou Damu dostala z kolínského divadla I když. Ano. Mně přijde skoro nespravedlivé, že na svých webových stránkách mezi divadelními rolemi neuvádíš žádnou z tohoto souboru. Fakt. Takže by mě zajímalo vlastně, co ti ta spolupráce s Davidem Dvořákem, tímhletím skvělým šéfem, Tominou Jeřábkem a dalšími vlastně dala. A jestli z toho čerpáš do dneška? Prosím tě, samozřejmě úplně nejvíc a já se o tom zmiňuji, ale strašně často. Ty jsi se koukal jenom na moje webové stránky a nic jiného si nenačet, třeba rozhovory, nebo i určitě jsem dávala nějaký jako nejenom tištěný rozhovory, ale i mluvený rozhovory, kdy jsem zmiňovala Davida Dvořáka i Zdeňka Jecelína dokonce. Takže mi to dalo strašně moc, tak mám to vyprávět úplně celý od začátku. Není to potřeba, mě to zajímalo jenom takhle. Báro, nedá se nic dělat, musíme strašně to... Strašně moc, dalo mi to všechno, myslím, že mi to zásadně ovlivnilo můj vkus.
No. Tak já myslím, že to stačí. Já myslím, že pro Pavle, pro tebe to je takové malé ponaučení z toho začátku toho rozhovoru. Buď opatrný, Báre, jak se utrhne, tak není k zastavení, ona jak vodopá. Mě by zajímalo, kde vlastně se stalo to, že ty jako po škole herečka divadelní a filmová, tak si prostě začala najednou vytvářet písničky. Tak by mě zajímalo, protože teď se zdá, že to je možná tvoje nejvýraznější činnost. Kde se ta výhybka stala a proč? Ta se stala úplně náhodou. Proč? Proto, no proč vlastně, asi jsem, jsi nadaná. Vždycky máš různý cesty a já jsem nějak se vydala tou, co jsem si myslela, že nějak mě to tam táhlo, jako vkročit do takové nejistoty a zároveň svobody. Protože to ta muzika fakt je. Dobře, ale znamená to, že si... Až moc přehluboký. To bylo, tak já se tam vůbec nebudu to je dobrý, my se toho... Neboj se hloubky, neboj se vůbec hloubky. My jsme schopni se z toho zase vynořit, to není problém, ale teď je otázka ta, že teda, když jsi řekla, že ta hudba je svobodná, tak to znamená, že na tom divadle, což se dá říct taky, že je svobodné povolání, být herečkou, je nesvobodné co? Je to, že to pokud už neděláš autorský divadlo, tak to nevytváříš ty. Tak vlastně tvoje cesta se skládá jenom z jasných ne, který dáváš na nabídky, které ti chodí. Mm-hmm. Jako tím se vytváří vlastně to, co děláš. Takže čemu všemu ty jsi řekla ne a teď vlastně zpětně možná si říkáš, že to bylo chybné ne? Nikdy jsem si to neřekla, že jsem na něco řekla chybný ne. A z jakého nemáš největší radost? To vám řeknu, až dotočíme. To jsou takové věci, které já vlastně, to jsou zvětšinou tajemství, že jo? Protože ty postavy pak měl, nebo tu pozici měl pak někdo jiný a to není úplně diplomatický takhle tohle. Hmm. A co ve vztazích říkáš často ne? jak je to potřeba? Aha. Aby se člověk nějak vyhranil, že vytvořil si ty mantinely správný, aby tak on zůstal v té duševní pohodě. Což ostatně to je stejný problém pro mě vlastně, jak v té tvorbě, tak v tom osobním životě neumím říct ne a ale proto bydlím s tebou pravděpodobně. Je to tak, ani mně se ostatně nestalo nic jiného v životě, než to co, ale to bylo tedy asi jediné ano, kterého nelituji. Ne. Teď jde o to, jestli se ti daří vlastně kloubit tady tohleto hraní a zpívání s hraním a točením. A podle čeho ty si vlastně to točení vybíráš, protože v letošním roce to byl opět takový polopěvecká role v Krajině ve stínu. Jo. Vášnivé Němky v Sudetech, možná Rakušanky, protože to bylo v jižních Čechách, teď nevím. A potom taky role ve filmu Bábovky, což je role, za kterou by mě zajímalo, jestli se nakonec nestydíš. To je dobrý. Ne, nestydím. No, ale zároveň ten rozdíl tam určitě cítíš. Je veliký, jo, no jasně. Tak podle čeho si to vybíráš, protože to rozpětí je obrovské. Já jsem ty Bábovky byly vlastně, já jsem dostala první nabídku jenom na to, abych udělala písničku k tomu, jakože single k tomu filmu a to jsme se s Davidem rozmýšleli už někdy před 2 nebo 3 rokama. A tak jsem říkala, že nevím, protože nejsem, teď jsem řekla jméno jednoho zpěváka, který tady teďko nebudu říkat, ale přirovnala jsem se k někomu a že to nejsem a že nevím, jestli umím udělat takhle jako na počkání prostě písničku. Takže jsme si s Davidem Hlaváčem vzali čas a řekli jsme si, tak jo, tak to zkusíme. Hodně jsme se tak jako hrabali v tom scénáři, sešli jsme se s Radkou Třištíkou, chtěli jsme vědět, kdy to psala, co pro ní ta knížka znamená, proč tam je to, co je a tak jsme si z toho dělali různý poznámky a pak jsme to zkusili a pak to vlastně šlo a tu písničku mám strašně ráda. A druhá věc, jakoby paralelní k tomu bylo, že mi pak zavolali, že přemýšlí nad postavou Karolíny, jestli bych jí tam nezahrála s Rosťou a jako mým manželem. A vlastně jsem se taky rozmýšlela, jestli tý postavě rozumím nebo nerozumím. To je vlastně pro mě jako dost podstatný, aby se jí mohl zahrát. A hodně jsem to tak jako rozebírala, protože přece jenom v knížce jsem tý postavě rozuměla mnohem víc, než když potom se to zúžilo na ten scénář. Ale vlastně jsem ten film viděla a jako kdybych já sama za sebe
věděla, jak se uměla víc představit kontext, tak bych spoustu scén zahrála jinak. Jakože si myslím, že jsem prostě mohla to tak jako víc zaříznout nebo být jinačí, ale to je jedno. Ale nestydím se za to, myslím, že se nemusím stydět. Máš pocit, že ten film odpovídá nějaký jako vlastně nějaký realitě teďka, která tady v Čechách jako je mezi lidmi? Ale to teda doufám, že ne, protože to všechno jsou dost takový jako negativní postavy, které se svým životem dělají dost takový jako ne úplně příkladný, jak to říct, ne úplně jako příkladně nakládají s nějakýma morálníma hodnotama. Takže i když takhle, jako je hrozně překvapivý, že jsem měla strašně moc ohlasů na to, že se s tím stotožní spousta taky známých, že mi psali prostě, že z toho byli z toho filmu nadšený, že se jim to moc líbilo. No a pak je tady film Krajina ve stínu, který samozřejmě, řekněme, má trochu větší ambici ve smyslu toho tématu, kterým se zabývá vlastně tady soužitím mezi Čechy, Němci a spol v průběhu věků a vyhrocená situace po druhé světové válce a tak dál. A to je přitom film, který naopak do kin tolik diváků asi nenaláká, ať už svojí formou, protože je možná náročnější. Je černobílý, Pavle. Černobílý, to znamená, zdálo by se, že spoustu odstínů života v něm chybí. Ale na druhou stranu se snaží reflektovat něco, s čím možná bychom se měli pokoušet trochu lépe se vypořádat, než se dosud stalo. Tak jakým způsobem ty by si se pokusila nalákat lidi, kteří nás možná sledují, aby na ten film šli? Já mám takovou úplně novinku. Mě vlastně dneska přistálo v mailu to taková veliká novinka, že Krajina ve stínu je teď přístupná na webových stránkách www.krajinavestinu a teď nevím, jestli CZ nebo com, ale asi CZ. Když je to Krajina ve stínu. Báro, možná, že si ne každý uvědomí to, že rozdíl mezi filmovým a divadelním herectvím je ten, že film se natočí a je hotov, když to divadlo jako takové se potom dále reprízuje. A znamená to vlastně, že i přesto, že se jednou naskouší, tak se musí udržovat stále živé a hlavně s ním pak ztrácí v uvozovkách člověk spoustu času, protože ho třeba několik sezon hraje. Jak se dá vlastně kloubit tohleto hraní s těma všema tvýma dalšíma aktivitama? Protože to divadlo i přesto, že se vyvíjí, tak pořád si musí držet nějakou kondici, co nejlépe tomu, jak bylo naskoušeno. Čili, jak se to daří kombinovat? Ty jsi teda řekl jednu zásadní věc, kterou si řekl trošku jinak, než já ji cítím. A sice, že tím ztrácíš čas. Což si myslím, že taky, když jako naskoušíš dobrý představení, který tě může naplňovat, tak to není úplně ztrácení času, ale ty vlastně spíš se ti tak jako můžou otvírat. Některé představení fungují jako terapie, že prostě ty lidi se tam vždycky vyřeší nějaké věci a tak. Což teda jsem já úplně nezažila. I když v Davidském divadle jsem hrála takovou hysterickou herečku Emu, což byla milenka Maxe Broda. A to byl vlastně strašný zážitek vždycky. Dobře. Chtěl jsem říct, že samozřejmě v uvozovkách ty ztracené večery těmi reprízami jsem myslel s určitou nadsázkou. Vím, ale vlastně ty si řekla, že vlastně je to dobře, že potom ty reprízy dál pokračují, že to jsou silné zážitky a vlastně dobře strávený čas. Není tím pádem, když to otočím, škoda, že film se natočí jenom jednou a pak už se nehraje? Jo, nebo teda, tak to jsou jiný zážitky zase. To je prostě tam jako... Počkej, já se teda fakt vrátím k tomu, co jsi říkal. Já z toho důvodu, o čem přesně ty mluvíš, jsem nenaskoušela 5 let žádný představení a žádný nehraju. A už jsem stýská, už mi to, protože jsem hrála od nějakých 12 právě s igdyžákama, nebo s igdyžákama od 14, ale tak jsem nejdřív byla dost přesycená a když jsem vlastně jak měla první miminko, tak to bylo úplně v pohodě. Oni potom začali ty koncerty, což je teda úplně jiná energie, zase to je úplně jako přítomný čas a tam není žádná čtvrtá stěna a člověk hodně jako je takový celý nahatej. Ještě když to jsou tvoje texty, tak je to tak jako hodně to. Ale ale já jsem si uvědomila, že i když bych strašně chtěla, tak pořád nemůžu dát ty termíny, nemůžu to někomu udělat, abych já ho zasekala tím, že to třeba i naskouším, ale pak je zasekám všechny celý ten tým tím, že ten čas mít nebudu. Takže pořád jsem zkoušet nezačala. Teď jsem měla začít zkoušet tady s Viktorem Taušem na Jatkách a to se přesunulo na ještě nevíme kdy. Ale teda, teď to znamená, že už se cítíš natolik vlastně volná, že se pustíš do zkoušení dalšího představení. No už jsou holčičky větší. Už prostě je to tak, že už jim
bude 5,5 a 4 skoro, takže už to je takový věk, kdy si říkám, že to, že oni, my docela dlouhý čas vždycky trávíme na horách, takže teď teprve měli začít poprvé chodit nějak pravidelně do školky a jak se to všechno zastavilo, tak jsem je stejně vzala a byli jsme skoro 2 měsíce na horách. Mm. Teď jsou teda ve školce, protože se mi bylo zase líto, aby nezažili všechny ty pečeníčka a chystáníčka a světýlka a tak. A... Pečeníčka a chystáníčka čeho? Všeho, teď těch Vánociček. Vánociček, tak já bych... Pavel dělá, jenom co dělá za sebe nelidu, ale my pečem přece spolu, Pavlo, ty vanilkové rohlíčky, ty, když mouláš tak rád. Já mám rádi tedy kakaové, ale nevadí. Dobře, protože kakaové věnečky, ne? Ty máš přece moc rád. Ani ty neodmítnu, ale mě by zajímala jiná věc. Ty jsi říkala, holčičky jsou větší, Honza Nedvěd zpívá Holky těžší to mají. Mají to těžší u divadla, u hudby vlastně, jestli na těch festivalech cítíš, že skutečně to je horší? Ne. Ne? Ne. Tak kde se teda berou vlastně tady všechny ty zpěvačky typu Katarzie, které ukazují na vodě, která hoří, že vlastně tady je nějaká veliká nerovnost? Aha. No, tak jestli se ti náhodou třeba někde stala nějaká taková nediskrétnost, že například si zažila nějaké utlačování při natáčení, nějakou nevhodnost herců, režisérů, mýtů, jutů, not ne. You. Nevím, jestli na to jsem měla for jako... For you. Jsou to skutečně začátky. My s Karlem teď jsme v prvních lekcích angličtiny, takže možná jako, jsme to trochu přehnali. Já nějak myslím, že jak jako rostu a jsem dospělejší a dospělejší, že se strašně snažím všechny nedorozumění řešit hned, což jsem dřív nedělala a různě jsem si to tak jako mlela v sobě. A vlastně mám pocit, že to je strašně dobrý, i když je to nepříjemný a vlastně se třeba potkáš, jsem říkala dvakrát vlastně teďko, ale budu už od teďka na to dávat pozor. Že dáváš a přijdeš na to, že ten člověk má jiný vkus, což je, myslím, úplně to nejhorší, protože je dost možný, že se pak nikdy nepotkáte v tom, co si se snažíte vysvětlit. Ale když si to řeknete nebo vyjasníte v nějaký zájemný... Já bych potřeboval nějaký konkrétní příklad. Pro mě je tohle zájemný... to strašně abstraktní záležitost, já si to nedokážu představovat teďka. No tak máš s někým nějaký pnutí, který nevíš úplně, jak si to vyřešit. Pne to. Až to rupne někdy. A ne, co právě. Jsem nedokázala dřív říct, je hele, teď to pne, mě to fakt štve. Uh-huh. A vlastně najít tu odvahu a říct to. Tohle není to, co já chci, tohle je to ne. Uh-huh. A takže to je to ne, kterého nelituješ. To je to taky to ne, no, vždycky, protože... Pnutí, jako... no, Pavle, viď, známe takže to. Máte něco takového? No, máme mezi sebou máme. Takové pnutí, možná... Si nevyříkali? Možná bychom, spoustu věcí. Možná bychom měli někdy říci ne, ale tak to nás teprve čeká. Ale, Báro, jak teda na to, aby nedošlo teda nějaké urážce, aby se to vyčistilo, aby to bylo v pořádku? Já myslím, že to může pak dojít i k urážce, ale už je to na egu a na těch dvou lidech, jestli chtějí pokračovat v tom vztahu a jestli je dostatečně inspirativní pro další jejich život. A jestli si to řekl, ale ty ses na to jako úplně neptala. Já jsem fakt nic takového nezažila, na co se mě ptáš. Jde o to, jestli i ty podmínky na těch festivalech, kde zkrátka je zázemí, které je nějakým způsobem limitováno, jsou je tam pár tojtojek a tak dál, jestli tam jsou zkrátka situace, kdy máš pocit, že by přece jenom si zasloužili třeba vokalistky oproti vokalistům nějakou jako třeba lepší péči. Hele, jako... Ty jsi úplně na začátku zmínil, že jsem začínala s divadlem I když. A když si představíš, že jsem v těch 14 letech jela s nima, tedy s tou partičkou do Švédska a Dánska, a tam jsme hráli představení, které nebylo ještě ani jednou projetý. Měli jsme pocit, že to bude trvat hodinu, trvalo 3,5 hodiny, jako kdyby premiéra v Halmstadu na náměstí, kde na začátku bylo 80 lidí, na konci asi 3. A byli jsme na tom náměstí, já jsem si tam někde připravovala hrozně rychle rekvizity, ležela jsem v úplně studený vaně, protože nikoho nenapadlo, že vlastně by měla tam být teplá voda. Myslím, že mě nic nerozhodí. Jsi zocelená životem. Tohle byl můj začátek, takže víš co, ale to je asi i...
Já myslím, že to je to divadlo, že jsme prostě zvyklí nějak ty rekvizity si všichni nachy... Nebo je hrozně poznám, když připravujeme jakýkoliv klip, nebo když vlastně dělám jakoukoliv práci, tak strašně poznáš člověka, který má zkušenost s divadlem, že jsme tak nějak divně, jako vy... nebo divně, prostě velmi pochopitelně vydrilovaný a vycepovaný, že si prostě všechno umíš obstarat. A poznáš strašně lidi, kteří s tím nemají zkušenost, protože asi je takhle. Já vůbec teda neříkám, co je správně a co je špatně. Ono to asi úplně nebude správně, že ty věci dělám, protože pak jsem strašně vyřízená a... Zhubla si od minule, co jsme se viděli. Když jste se viděli naposled, Pavle. Takže ono takhle, jako opravdu spíš, když se ptáš jako by na mě, jestli já mám s tím nějaký pocity nerovnováhy, tak nemám, protože... Pravděpodobně mi to ani nedochází, že bych to dělat neměla. My jsme tady prošli letem světem vlastně ty tvoje aktivity, které děláš, to znamená hudbu, to znamená divadlo, ke kterému se vracíš, film, který je rozpřažen mezi opravdu hodně vzdálené mantinely, mezi kterými se ukrývá český film. Tenhle rok. Ale zajímá mě ještě jedna věc a to jsou ty texty. Vlastně kdy ty jsi začala psát si ty texty a protože je nejproslulejší tvoje písnička, která s těma ostatníma vlastně moc nesouvisí, protože ty ostatní jsou spíš takovou holoubavou vlastně, takovou úvahou nad životem a nad ztrátou lásky a vlastně jím dozníváním a možná zase nějakým rozezníváním dalším. Kterou písničku myslíš? Tu nejznámější. No to je která? Já jsem myslel na Frněnou. Jo. No, protože víš, často někdo říká i Krávu. Ani ta Nafrněná není vlastně jiná než ostatní, akorát ona trošku klame tou aranží. Kdyby si to slyšel, nebo někdy to třeba uslyšíš v akustické verzi, tak ono ti to vlastně určitě jako bude nějakým způsobem korespondovat. Třeba tě to i dojme, Pavle. To já doufám. Ona je vlastně dojemná. No. Ona mě dojímá celá řada potom dalších tvých písní. K některým z nich byly i natočeny klipy. A ty klipy jsou zvláštní tím, že častokrát se tam v nich pojíš celou řadu dalších lidí, například s Evou Samkovou, se kterou jste jeli kam? Protože jste ze zahraničí. No, jeli jste na Bali a prostě jeli na Bali. Nespůsobuje to příliš velkou uhlíkovou stopu? Prosím tě, no to samozřejmě způsobuje, ale my jsme... Takováhle sranda na Bali? Zvlášť, když tam pak Eva Samková si jezdila na snowboardu pravděpodobně, takže vytvořit to tam na tom Bali, to musel být šílený. To máš naprosto pravdu, ale já vlastně od té doby jsem neletěla, takže jsem si to ospravedlnila tím, že jsem naposledy letěla před 2 rokama. Mm-hmm. A já jsem měla takový sen, že ta písnička je o surfu a je na pláži a měla jsem takový obraz před sebou. A zároveň je pro mě o překonávání nějakých představ toho, co nedokážeš. A proto jsem poprosila Evičku, aby jela se mnou, protože ona je pro mě představou toho, co všechno nedokážu a ona jo. Že umí všechno to, co já bych si strašně přála umět a nejde mi to. Je to i naopak? Jakože že ty umíš to, co ona neumí? To nevím, to by si musel zeptat jí to. No jak třeba zpívá taková Eva Samková? Tak to tam slyšíš? Přes ten knír. Vík to tam slyšíš, ona to naspívala se mnou. Tak já si to asi poslechnu. To byla taková situace, že jsme si tak prospěvovali právě na Bali. A já jsem jí zaslechla, že si normálně zpívá něco si, ale co si to zpívala? Asi koledu nějakou, ne? Úplně krásně, tak jsem říkala, Evo, to musíš se mnou naspívat hned, jak se vrátíme. Možná o tom ještě budeme mluvit, ale Eva Samková bude jedním ze spoluúčinkujících v koncertu naživo, který bude za pár dní. Ano, to je téma, kterým ukončíme tady tohleto naše setkání, které se k tomuto ukončení už pomalu blíží, ale ještě než se tak stane, tak teďka vlastně čerstvým klipem, který se má objevit, je klip, který vznikl k písni a v tom klipu podporujete adopci dětí. Tak, to by mě zajímalo, jestli ty by si ve své současné situaci s dětmi dovedla představit vlastně adopci sama, protože taková adopce samozřejmě, kromě toho, že je to bohulibá akce a spoustě dětem to pomůže, tak ale samozřejmě v sobě nese celou řadu rizik. A sice, že nikdy člověk neví vlastně, jaká genetika v tom dítěti převáží a přes skvělou možnou případnou péči nespůsobí celou řadu obrovských problémů. Tak, jak na tenhle ten paradox? No, prosím tě, to je právě to, že ta písnička, ona podporuje pěstounství, jakože samozřejmě adoptování určitě taky, ale to, co já cítím úplně nejvíc a je to podložené různýma psychologickýma studiema, je to, že to dítě nebo to miminko do nějakého 8., 9. měsíce, když nevytvoří si vazbu s jedním člověkem, necítí jednu vůni,
vůni, jednu náruč, jeden hlas a všechny, prostě všechno to, co může mít jeho opravdická maminka, anebo právě maminka jako pěstounka, ta, která ho má prostě v péči, tak když tohle všechno zažije, tak má mnohem větší pravděpodobnost právě, že se do toho života a do toho všeho, do toho celého našeho systému těch všech nás, kteří máme tu celou rodinu nebo víme ten model, jak funguje, nějakým způsobem zařadí. Když se to nestane do toho 8. nebo 9. měsíce, tak je to potom strašně složitý to pochopit. A to je právě to, co si myslím, že je, že vlastně to děťátko i ve třech, ve dvou letech je pořád vypadá strašně malinký, když ho třeba ty rodiče adoptujou. Ale pak už se to, už ta pravděpodobnost, že se to právě stane tohle, že to všechno pochopí celý ten systém, že se to do něj nějakým způsobem, nejsem psycholog, jo, ale snažím se jenom vysvětlit to, co jsem skrz tuhle organizaci Dobrý start, pro kterou jsme to dělali, všechno pochopila. A myslím, že to zní vlastně velmi logicky, že to je úplně jasný. A proto, promiň, já to ještě dokončím. A proto jsme tu písničku takhle na tom postavili, že to je o tom, že když seš, ty brečíš. Karel je nedomazlené dítě. Že když vlastně ležíš jako v, i když tam máš ty tety, které jsou strašně určitě hodný a pečujou o to miminko. Tady to spadlo z kamery. Nevadí, já to potom vrátím. To je ta perfektní kamera, tohle vypadlo. No, tak když oni o to miminko pečou, tak se ale pořád střídají a vlastně to miminko zná co, nebo když tam potom vyrůstáš, tak znáš 4 postele, nebo 6 postelí, nebo 8 postelí. A ten pokoj, nevíš, kde, co je kuchyň, nebo nevíš, co je obývák, nevíš, co, víš, jak kdyby tyhle úplně... Pleteš si to. Čili tyhle ty děti potom, pokud tedy do toho 8. či 9. měsíce nedojdou k tomuto, tak podobně jako Karel, což nám tady předvedl, se vlastně stávají takovými nedomazlenými osobnostmi, což... No, to můj otec byl v první polovině svého života horník a potom řezník, takže to já... Jsem opravdu nedomazlené dítě a mě to dojelo, protože já to bylo upřímné a proto jsem nechtěl, abyste mě vůbec natáčeli. Myslím to úplně vážně, ale úplně vážně. Tak dobře, čili tento klip se teprve objeví. Ano, ale před ním bude ještě jeden klip, který právě bude úplně v premiéře nebo bude součástí toho koncertu naživo a tam ho uvidí diváci v úplný premiéře a hned po něm se spustí teprve na YouTube. Protože už za 4 dny koncert, který tady už Bára ohlašovala, proběhne prostřednictvím právě televize naživo, tak se nabízí, že by mohl být řešen trochu jinak než standardní záznam koncertu třeba z nějakého standardního festivalu. A proto mě zajímá, čím bude jinačí tady ve vašem provedení a nebo jestli naopak bude na obrazovkách této televize zvláštní tím, že bude vlastně úplně normální. Myslím, že jako normální koncert, který je natáčený, to nebude. Protože budu procházet různýma prostředníma, které korespondují s těma danýma písničkama a s tou podstatou těch písniček. V podstatě, my jsme si dneska to zase říkali, že my v podstatě vytváříme jednotlivý klipy k těm písničkám úplně zvlášť. Dobře, nicméně, znamená to, že ten koncert bude koncipován tak, jestli jsem to dobře pochopil, že každá písnička bude vlastně klip naživo. Jo, a vlastně ta písnička, o které jsi tady mluvil pro ten Dobrý start, to je píseň, kterou jsme naspívali s Danem Bártou a Dan Bárta tam bude a tady ta písnička bude tam zazní v úplný premiéře. Mm-hmm. A potom bych strašně, já nevím, jestli to můžu prozradit, ale to je fakt takový, ale snad jo, tam vznikne totiž písnička v úplně nový formě a sice vokální verze písně Nafrněná. Já jsem to chtěla vytvořit s našima vokalistama, těma pěti. A pak mě najednou napadlo, kteří tam samozřejmě taky jsou, ale pak mě najednou napadlo, že všechny ty ženy, všechny ty moje kamarádky z toho klipu umí zpívat. Mm-hmm. Takže mi to rozepsali
do jednotlivých partů těch žen a ty ženy si to sami naspívaly. To je fantastické odhalení. Já myslím, že já musím říct, že tady opravdu nádherný. Skutečně já jsem zažil úplně něco. Já jsem to byla tam jako, když třeba, já nevím, opravdu jako archeologové objeví nějakou kost pravěkého zvířete a teď najednou... Teď třeba je to poslední skládačka do nějakého celku, do nějaké celé a teď třeba objeví nějaký úplně nový prehistorický jako organismus, nějaký živočich. Vy na to nejste svědomí. Vy se na to netěšíte. No takhle, jak bych to vlastně tak nějak jako vlastně... Jak se dá kulantně říct si ne? Ale na začátku tady byla diskuze o tom, že vlastně to říkání ne, to vymezování se v tom uměleckém osobním životě. A že to je vlastně důležité mít odvahu říct si ne? No. A já si myslím, že my jsme v průběhu tohoto pořadu přišli na to, že skutečně ano, někdy je potřeba říct si ne. Milí diváci, my se s vámi loučíme. Báro, děkujem ti moc za to, že si to vydržela až sem. Ano. Samozřejmě nesmíš brát úplně doslova všechno, co padne v tomto pořadu. Jasně, samozřejmě. My se s tebou loučíme, měj se nádherně, milí diváci také a za týden se těšíme, ale ještě předtím za 4 dny Bářin koncert zde se speciálními klipy, kterými bohužel neuvidíme. Budete nám o tom vyprávět. Čau!